Tohle video je pro všechny sestřičky, zdravotníky, možná i pro pečující a zároveň pro kohokoliv, kdo se v něm uslyší a najde. Chci se vás zeptat na jednu věc, která mě poslední dobou hodně zaměstnává. Kdy jste si naposledy v péči o někoho, případně v komunikaci s rodinou, všimli, že cítíte to, co cítí ten druhý člověk? A ne, že o tom jako víte, nebo že si to nějak v hlavě představujete, ale že to vnímáte a cítíte v těle u sebe. Tomuhle procesu říkáme empatie a v naší profesi sesterský a zdravotnický se tomu tak nějak jako říká ctnost, nebo že to je potřeba, že potřebujeme být empatičtí. Zároveň ale je to pro nás taková past. Kladu si otázku, jestli víme o tom, co to empatie vlastně s náma dělá a jestli je to vždycky dobře, že se dokážeme hodně vcítit a nacítit do druhého člověka, do pacienta a tak dál.